Tak schválně. Zamysleli jste se někdy v životě nad tím, zda měříme stejným metrem? Napadlo vás někdy zeptat se sami sebe, proč jedna zvířata zavíráme do hal, klecí a boxů a druhým dáváme lásku, volnost a domov? Není divné, že jedna zvířata vězníme a druhým dáváme celý svět. Je mezi nimi opravdu takový rozdíl, že některá z nich musíme jíst? Nestojí to za to. Buďte ke zvířatům laskaví, vynechejte je ze svého talíře. Nedělej rozdíly.cz